V tomto krátkém dokumentu bychom vám chtěli představit nemoc jménem disociativní porucha identity. Je to nemoc spojená s poruchou osobnosti a můžeme ji přirovnat k rozšířené schizofrenii. Touto psychickou poruchou trpí jen malé procento lidské populace. Jedním z těch, kdo si tímto těžkým onemocněním prochází, je i tato dívka. Společně jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak se s touto nemocí žije. Disociativní porucha identity, nebo také mnohočetná porucha osobnosti, je hodně vzácná nemoc a moc se o ní nemluví. S tímto onemocněním se člověk nenarodí, dokonce nevzniká vědomě a ani úmyslně, ačkoliv je jedinec vyvolá sám. U většiny lidí nastává jako důsledek dlouhodobého stresu, který mohl následovat po nějakém traumatickém zážitku. Nejčastěji touto poruchou onemocní lidé ve věku 15 až 30 let. U jednoho člověka jsou zde přítomny minimálně dvě osobnosti, které se střídají. Nikdo ale nemůže vědět, kdy a jak ke změně dojde. Jedna osobnost nemá přístup ke vzpomínkám té druhé. Proto lidé s touto nemocí často opakují činnosti, které dělali před změnou. V jednom člověku může žít i víc než dvě osobnosti, které se opakovaně střídají a přebírají kontrolu nad chováním. Navenek se vždy projevuje jen jedna osobnost. Všechny se od sebe můžou lišit spoustou věcí, věkem, pohlavím, povahou, tělesnou zdatností, dokonce jeden může být nemocný a druhý ne. Každá osobnost může mít své zvyky, minulost a může být pravák či levák bez závislosti na ostatních. Samostatné poruše se ale mohou projevit i jiné problémy, například noční můry, flashbacky, sebepoškozování, agresivní chování a další. U některých se mohou objevit disociativní křeče, které často připomínají epileptický záchvat. Odhalení téhle poruchy, což není vůbec jednoduché, nastává zdlouhavé léčení. Pacient podstupuje různé psychoterapie či dokonce hypnózu. Ke zmírnění doprovodných příznaků se používají anxiolytika nebo antidepresiva. Žít s touto duševní poruchou tedy není vůbec jednoduché. Nikdy nevíte, jako kdo se vzbudíte. A jako kdo půjdete další den spát.